Krásné dobré dopoledne. Hezké dobré dopoledne vám všem, kdo ladíte dvojku nebo pohodu. Takhle vám tleská opět vyprodané Studio 1 tady na Pražských Vinohradech. V přímém přenosu začíná Tobogán. Krásné dobré dopoledne vám všem. Vítejte tady na Vinohradské. Já vám musím říct jednu historku, která se mi vybavila v souvislosti s dnešním hlavním hostem. Když jsme před 20 lety plánovali udílení cen TT společně s Jiřinkou Jiráskovou, tak jsem říkal, Jiřinko, koho bys tam chtěla jako hosta? Kdo by měl přijít a zaspívat? A Jiřinka mi odpovídala, víš co, určitě ať je tam Mařenka Rotrová, ta ať zaspívá. A víš, co bych si moc přála? Aby zahrál Félix. A do dneška se mi vybaví tahle ta její formulace a vždycky říkám Félix, ať zahraje Félix. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, co byste tomu řekli, kdyby nám dneska zahrál Félix? Dámy a pánové, pan Félix Slováček. Krásné dobré dopoledne. Félix Slováček v nádherném semišovém saku, moderních, kostkovaných, hnědých kalhotách. Takhle dneska vypadají osmdesátníci. Félix Slováček. Dobrý večer. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Já pořád hraju večer, tak s tím mám trošku problém, ale dobrý den, přátelé. Félixi, úžasně ti to sluší. Kapesníček v kapse, semišové Hele. Sako, kalhoty, jaký nosí mladý. Jsem tě říct, co to máš za krku, za brož? Ty máš na krku háček, to je na saxofon. Háček mám na saxofon. Prosím tě, prozrať mi, za měsíc je to tady. Jak se cítíš? Jaký to je? Těšíš se na to? Mně řekli, že život chlapa začíná po 80, tak se na to těším jak malej. Já si myslím, že to je pravda. Já jsem toho živoucí doklad. Počkej, a je něco, u čeho si řekneš, hele, je mi 80, teď už můžu? Nebo teď to někdo omluví, už je mi 80, už ne. Můžu. Už musím. Jsem mohl, ale teď už musím. No. Já jsem prozradil a já jsem netušil, že je možná ještě někdo, kdo to neví, jak jsi přišel ke svému jménu. Já myslím, že to je jedna z nejčastějších otázek a já, když jsem to dneska dal na Instagram, Félix prozradí, že Félix je jeho pseudonym a že je to vlastně Toníček. A dle ohlasů jsem zjistil, že je spousta, víte to nebo ne, že se Félix nemenuje Félix. Fakt, no tady slečna v první řadě, jo, tady chlapec je vyloženě vyděšen, ale... Prosím tě, Tondo, říká ti dneska ještě vůbec někdo Tondo? Nikdo. Fakt nikdo? Vůbec nikdo. A máš to ještě aspoň v občance? Mám to v občance a když mě zastaví policaj, tak se ptá, jestli nemám bráchu Félixe. Hele, ale já jsem zaslech jako v kuloárech showbiznisu, že se o tobě říká, že jsi starý kocour, ale že jsi toho Félixe získal opravdu podle kocoura už jako ano, dítě, ano, to jsem netušil. Byl film Kocour Félix a můj kamarád ze školy přišel jednou a říká, oni už měli televizi, mě ještě ne, hele, ty vypadáš, tobě tak budeme říkat. A od té doby se to chytlo, no pak mě začali na Félix chodit prachy, tak jsem to nechal. Hele, ale vy možná pamatujete kocoura Félixe, pamatujete si ho, vykryváte holky v první řadě, ale já jsem si ho dneska vygooglil a ty nevypadáš jako Félix, jako možná před lety si vypadal, ty jsi takhle vypadal? Já už nevím, jak jsem vypadal. V každém případě Félix se mě líbilo, protože to znamená šťastný a to asi jsem. Dámy a pánové, milí posluchači, dnes hned několik překvapení v tom dnešním toboganu. A jsem na to pyšný, protože radioservis se připojil k těm tvým narozeninám. Tobogan samozřejmě chystá na ten dnešek narozeninovou oslavu. A kdyby byste viděli, kdo je připraven všechno v zákulisí, a kdyby ty jsi viděl, jaké dárky dneska dostaneš, tak se těšíš ještě víc než teď. Aha. Tak já už se těším. Nic jinýho ti nezbývá a já jsem rád, že jsi šťastný jako Félix. Můžu mít jedno přání? Ano. Za Jiřinku Jiráskovou, kdyby nám teď zahrál Félix. Ano, já ti rád a všem vám i posluchačům zahraju skladbu, se kterou jsem vlastně tenhle nástroj začínal. Je to soprán saxofon a byla to skladba White Shade of Pale, kterou mě doporučil Karel Gott, protože potřeboval na turné v Německu, na test koncert vlastně v Hamburku, abych něco zahrál. A já říkám, Karel, ale já hraju sami swingovky a to se tam moc nehodí. Vzal mě do kobily z domu, pustil mě LPčko Ken Curtise a tam hrál ten člověk tuhle melodii. Mně se to tak strašně líbilo, že jsem si ten nástroj sehnal
Je to v podstatě díra obalená plechem, nic jiného, ale dá se na to hrát a je to přitom prostě úžasný. Čili teď se vracíme do roku kterého? Teď se vracíme do roku 68 Vánoce. Vánoce 68. Karel Gott ještě bydlí v Kobylisích, to ještě neměl, to mě překvapilo, to ještě nebyl na Bertramce. Ne. To bylo ještě těsně, než jsem vzmohl. U rodičů, ano. Ano, to ještě bydlel Karel u rodičů. Tak já ho tak zažil, no. Pravěká píseň z roku 1968. Velký šlágr skupiny Prokol Harum. No, vidíš to. Ale ten šlágr je dodnes velký. Dámy a pánové, tady u nás v přímém přenosu na Dvojce a na Pohodě vám hraje Antonín Slováček, zvaný šťastný Felix. Jiřinko, i pro tebe. Felix Slováček. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, Felix Slováček u piana Vjačeslav Grochovský. Velmi děkujeme. Felix Slováček! Píská ti to úžasně a já děkuju za tenhle ten návrat do tvého mládí. Posaď se u nás. Kde se ti to líbí? Ano, k tomu červenému vínku, prosím tě, to už jsem ti přichystal, samozřejmě, červené vínko pro tebe. Tak jsou Velikonoce, že jo? Jsou Velikonoce, ano, samozřejmě. Je to slyšet, co říkám. Ano, já ti dám mluvící mikrofon, ano, to je spíš tenhle. Ten je to jenom atrapa. Aby se neřeklo, tak Velikonoce, tak červený, no. I když já piju víno podle vzoru, nedáte-li červené, dejte aspoň bílé, když jsou Velikonoce. Tak jsme se trefili krásně. Tak, Felixi. Trefili jste to do mě, no. Tak posaď dobrý. Se u nás. No a já rovnou budu zvát další gratulanty, které jsme avizovali a které očekáváte. Dámy a pánové, je mi velkou ctí, že gratulovat přicházejí tatínkovi Anna Julie Slováčková a Felix Slováček mladší. Krásné dobré dopoledne. Vítejte tady u nás v Toboganu. Anička se vrací po třech týdnech pravidelného z Toboganu se smajlíkem na tričku. Ahoj. Líbám tě. Felixi, mladší, zdravím tě. Ahoj. Ahoj, chlape. Taky háček na krku. Raz.
Už to mluví všechno. To funguje. Krásné, dobré dopoledne, děti. Ano, samozřejmě. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Řekněte mi jednu věc, jak jste teď pyšné děti. Tatínek, velká oslava v přímém přenosu rozhlasu. Aničko, jaký to je, že teď si seděla vzadu a řekla jsi jako, to hraje můj táta. Na zdraví, Felixi. Jaký to je? Je to zázrak. Ne, tak my jsme rádi samozřejmě, že táta furt hraje a že máme možnost s ním oslavit tak krásný velký číslo ve zdraví a v radosti. Felixi, jak to vidíš ty? Já taky, já si myslím, že v tomhle věku je vůbec, jak říká Anička, zázrak, že žije. Že mu to takhle dobře hraje, takže prostě někteří lidi v jeho věku nemají takový elán, takže já si myslím, že to je vynikající. Je to úžasný. Dámy a pánové, Felix Slováček a jeho dvě šikovné, talentované ratolesti. A já do vás vidím, vy si teď říkáte, no jo, to by bylo hezký, kdyby ta naše úžasná, oblíbená, milovaná rodina byla kompletní. Jak se tak dívám vedle Felixe, je tam volné místo? A já jsem říkal, že dneska budu plnit přání. Proč ne? Dámy a pánové, paní Dagmar Patrasová. Dádo, krásné, dobré dopoledne. Vítej tady u nás v Toboganu. Jsem moc rád, že jsme ututlali tohleto překvápko. Felix Slováček. Dádo, můžu tě políbit. Krásné. Ahoj. Ahoj, sluší ti to nádherně. Promiň, budeš si muset sednout vedle tohohle starého chlapa, ale tak jako, co naděláš? Dagmar Patrasová tady u nás v Toboganu. Dobré odpoledne, dopoledne teda. Dobrý den všem. Ne, to je krásný, jak Felix je zvyklý hrát večer, tak říká dobrý večer, ty jsi zvykala vystupovat pro děti odpoledne, říkáš dobré odpoledne. Posaďte se síla u nás. Síla zvyku. Jo, jo. To je krásný. Dádo, prosím tě, stejná otázka pro tebe. Jak to bereš ty? V zákulisí jsi pyšná a řekneš si, hele, ten Felix, to je můj manžel, já ho takhle vypiplala. Co člověk prožívá v tuhle chvíli, když se ho viděla hrát takhle nádherně? No tak já, kdykoliv ho vidím a slyším hrát, tak jsou ve mně ohromné emoce a mám z toho velkou radost, protože on je originál. A jaký to prosím tě je? Ne, to stojí za potlesk. Jaký to prosím tě je mít doma 80-letýho chlapa? Jako nějak se s tím smiřuješ? Už po... Ještě teda není, ještě měsíc máš doma mladíka, ale nějak se na to připravuješ? Ani se neptej. Prosím tě. Hezký je, že jsi řekla, ani se neptej, a Felix se ptá Aničky, co říkala? Už trošku neslyší, vy dědek, no ještě, to je dobrý, tak si o něm můžem povídat. Tak jaký to je, říkáš, ani se neptej, co už? No tak, jak to mám říct, normální, no je to prostě manžel, šikovnej. To je. Umí i spravit občas něco. Počkej, Felix? No jo. To bych v životě nepředpokládal, jako co umí vyměnit žárovku. Promiň, Felixi, víc bych netipnul, nebo jako něco se pustí i do něčeho zásadnějšího. Felixi, přiznej se. Otázka je, co Dára prozradí, já to nechci říkat. Tak co umí spravit? To teda ne, že bych chtěl šťourat, ale tohle mě teda opravdu zajímá. No zásuvku třeba, že? No. No. Felixi? Žárovku zašroubuje. Je to šikulka. Když už jsme u toho chválení, ne, podívej, co se o sobě dozvíš ještě, na starý koleno. Taky umí luxovat. Ne. Jo, jo. A žehlit. Žehlit. On si vyžehlí košile tak jako nikdo. Prostě dokonale. Dámy a pánové, splněný sen každé manželky, Felix Slováček. Sám si vaří, sám si pere. Děti. Pere, pračka, pere. Ono to nějak pokračuje dál, to neznám. Děti, vy oba samozřejmě, jak Anička, tak Felix, jsou činní v téhleté naší showbiznisové branži. Co vám vštípil táta? Je něco takového, nějaký pravidlo nebo něco, kdy třeba, když jste byli malí, tak vás cepoval a vy jste to nenáviděli a dneska si řeknete, zaplať pánbů, že ten táta byl takovej pes a tohle nás naučil. Aničko, je něco takového? No, než si řekl to zaplať pánbů, tak mi napadlo uklízet. To je opravdu takovýhle pedant. No strašný, brutální úplně. To my doma s Felixem, když máme zrnko prachu, tak od toho dětství jsme v traumatu, že... Aha,
to jsem to že přijde chválu přehnal. Ta chvála skončila v 11 hodin a 19 já minut. Dělám, ale je krásně, jak Felix je na mě otočený, jak se řekla gruntovat, jak Dáda kývá ze zadu, že to soužití, ty jsi fakt takovýhle puntičkář? Já mám rád pořádek. V notách, v životě, ve všem. Jo. No. No tak... Tak já, abych teda dokončila tu otázku, aby jsme nezabřehávali, kam bychom chtěli se dostat. Tak krom toho uklízení, to byl workoholismus a pokora a cholerismus. Tak. Brácha, asi chce něco doplnit, anebo mám být už ticha, no, to nedokážu odhadnout podle jeho výrazu. Jen hovoř, puntičkář a cholerik, to je strašná kombinace. Felixi, když už jsme otevřeli tuto 13. komnatu vaší rodiny, ať mají příští týden co psát, povídej. Počkej, to je nějaká už 17. komnata. Hele, s tím uklízením je to opravdu pravda, že táta, když jsem byl já malý, Janička ještě nebyla na světě, tak táta opravdu to nechal jako bejt chvilku dobrý a pak se jednoho dne naštval a prostě začal uklízet. A začal uklízet úplně do detailu všechno. Začal luxovat, vytírat, utírat práh. Prostě normální hospodyňka, která prostě, když zrovna nemá co dělat v práci, tak prostě začal tohle dělat. A je pravda, že nás naučil, nebo aspoň mě, naučil uklízet. Že já jsem se setkal s lidma, který vůbec neumějí luxovat, který prostě luxujou a teď tam přijdeš a stejně je tam bordel. Že třeba nedají to, že to takhle nezvednou. Ano. Felix, a teď to tady prostě, škoda, že nemáme vysavač. A teď to teprve takhle můžeš vyluxovat. Jo. A takhle mě to naučil a v podstatě já jsem to takhle taky začal dělat, tak pak jsem to vyžadoval po svých přítelkyních taky. Chuda. Dojel jsem na to hodně, že jo, protože vůbec to... To museli být holky šťastný, ale já jsem teď konečně pochopil, že Felix je drobně rozrušen, ten náš koberec tady na jevišti, my to dneska nepřeluxli, rozumíš tomu? A je ty... No. Příšerný. No. Je, ne, ale já jsem si toho vůbec po ránu nevšim, až teď koukám, že tady je vlastně strašný bordel úplně. Tak... To víš, v rozhlase, no. Já bych jenom... Hele, to vystřihneme. To vystřihneme, ne, určitě, pač, jinak to už by si tady ani nepísknul, ale možná, až ti to přestane hrát, vemu tě tady na gruntování. Já jenom do zákulisí, Helenko, připrav tam vysavač, pan Slováček, až dovysílá, tak nám to tady přelízne potom. Tuhle tu podlahu taky něčím, víš, aby se nám to tady lesklo. Dádo, prosím tě. Teď jsme se, a všimli jste si, děti, že jsem se vás ptal, co tak jako do té branže vás naučil, ale ten pořádek ordung, to opravdu takovýhle Felix je už od mládí, jako, nebo až potom s věkem tohle to přišlo, to puntičkářství, který v té branži možná je potřeba? No je to vlastně od mládí, ale s věkem se to zvětšuje. Jo. Zhoršuje. Mm-hmm. Ale je teda praktická věc, že co mě třeba Felix naučil, to ty možná ani nevíš, že vždycky, když hraje Felix se svým big bandem a ty přicházíš ze šatny na jeviště, tak máš sebou co? No, klarinet a soprán saxofon. To jo, no ty sebou já nenosím, ale ještě si neseš? No? Děti napoví, nebo... Nevím. Ty koho? Už to nenosíš. Koho, co? Víno. Ale ne víno, prosím. Vždycky máš sebou takovou tu malou taštičku, ve které máš doklady a všechny... Neseser! Neseser! Aby ti ho někdo nešlo někde v šatně, ale nebo od té doby, co mě okradli, tak už ho nenosím. Ne? Ano. A já od té doby vždycky si říkám, pozor Felix, musím si vzít sebou věci, aby mi to nešlo, a chodím na jeviště s tím neseserem a nosím to tam sebou a říkám, jsem jako Felix. Tak až ti ho ukradnou, tak to přestaneš nosit taky. Oni ti ho ukradli z toho jeviště? Ne, z auta. Protože jsi ho nevzal na jeviště. No, to bylo jiná. Já si pamatuju, jak to bylo. To bylo, jako by to bylo včera, to ti bylo takových 65. No. Nebylo to tenkrát, jak si nutně potřeboval peníze, Aničko? Nebylo to tenkrát. Jel jsem do Makra nakoupit a když jsem si to vezl nakoupený k autu, no. a chtěl jsem si to dát do kufru, tak jsem ten neseser dal na přední sedadlo. No. A jak jsem si to dal do kufru, tak někdo mi to z toho předního sedadla ukradl. Paní na mě volá, hele, vám někdo něco vzal?
a já utíkám za ním a on to hodil dál a ten to hodil zase dál a už to bylo pryč. No jo, Felixi, ale to je zásadní chyba. Prosím vás, když zastavíte a jdete vykládat nákup v tom kufru, dát si neseser na přední sedadlo, Felixi. Je to jako blbost, malej, ne? Jako malej, taháš to sebou i v Lucerně na jeviště a pak u hypermarketu. Ale když jsem říkal, že si takhle vzpomenu na Felixe, Dádo, tobě musím říct úžasnou věc. My máme na chalupě totiž Dádu. Ne teda pravou Dádu, ale když jsme u vás na chalupě točili pořad Můžu dál, tak Dáda mi představila strom, který jsem neznal do té doby, a to jsou pavlónie. A vy je máte na chalupě dvě nádherné. Dádo, pamatuju si dobře, ty jsi vysadila a jedno je maminka, jedna tatínek na jejich počest. Ano, máma, táta. Máma, táta, ano. A akorát měli pavlónie semínka a Dáda říká, hele, z toho se to dá vypěstovat. A já, znáte mě, jsem šlohnul hned ty jedny semínka a strčil jsem je do kapsy toho saka. A když jsem to sako musel vrátit na Barrandov, tam se teď vracejí věci do televize, protože jsou potřeba, tak jsem vzal ty semínka, doma jsme je zasadili, vyrostlo jich asi 10. Některý nepřežili, zbyli 4, ty jsme vzali na chalupu, ale jedna pavlónie přežila. Už má aspoň metr, je nádherná, je to potomek maminky a tatínka a říkáme jí familiárně Dáda. Je tam. To mám radost. Je tam. Samozřejmě si na podzim drobně opadala, ale již rašíš. No, jemně opadám už delší dobu, takže... a neraším. Ne, pozor, pozor, krása té pavlonie. A opravdu, kdo to neznáte, tak to si najděte, je to nádherný strom. Je to japonský bambusovitý strom. Ano, přesně tak. A v Japonsku, když se narodila malá holčička, vysadili pavlony a když se vdávala, tak z toho dřeva, protože tak rychle to roste, jí vyřezali dřeváčky. No. No, my teď zoufale scháníme malou japonskou holčičku, ale holci z toho uděláme dřeváky. Já jsem na tebe zvědavý, jak budeš mluvit za 10 let, až se na ten strom podíváš. Jo. To nebude strom, to bude... Obr. Obr. No, ale Felix mi říkal, že když se sbírá listí na podzim, tak je to prýma práce. S jednou pavlony, ale na to s dvěma. Jo, vy máte dvě, to je... A to je prostě, na té chalupě jsou vedle sebe ty dvě pavlonie a je to samozřejmě krásný v létě, to udělá stín a ono to má takový ty, ona to má takový ještě... Fialový květy, jasně, který voněj, ano. Ale má to ještě takový zvonečkový, nebo ono to chrastí v tom něco. Ano, to jsou ty semínka. To jsou ty semínka. No a tohle právě, ono, jak fouká ten vítr, tak to prostě takhle chrastí jak v nějakým tibetským chrámě, jo, prostě. Takže tam jako relaxuješ na tom. A teďkon to opadá a teď prostě... To je šílený, protože musíš zavolat starostovi, který ti tam přiveze obrovský valník a je. Celý ten valník je plný listí jenom od té pavlonie. Prostě to je... Nekaž mi tu radost, my máme rádi. To je takzvaně zadarmo drahý. Tak ti, Dádo, pěkně děkuji. Já se těším, až budu volat našemu starostovi a řeknu, prosím vás, pane starosto, zas nám opadala Dáda, když byste přijel s valníkem. Dámy a pánové, Felix Slováček v přímém přenosu slaví své kulatiny. Jsou tady Anna Julie Slováčková, Felix Slováček mladší, Dáda Patrasová a já poprosím o další písničku gratulační. O tu se postará Anička. Přichází i Šimon Keller s kytarou. Krásné dobré dopoledne, Šimone, přejeme. Hezký den, vítejte u nás v Toboganu. No a schyluje se k dalším překvapením. Zůstaňte u rozhlasových přijímačů, ať už posloucháte Český rozhlas Dvojka nebo Český rozhlas Pohoda. Drát už je strčen v kytaře, vypadá to dobře, píseň je připravená. Ano, Anička ještě porovná kabely, to jen jsem pro vás... Jsem uklidit trošičku. Vy jste s tím gruntováním, nechceš se ještě přeluxnout pod sebou? Chtěla jsem, ale bohužel tady není lux, takže mám zaštínat. Anna Julie Slováčková, tady u nás v přímém přenosu Toboganu. Musím hledat suchý břeh, proč sprintujem, když je život maratonský běh. Povídej mi, do kterého moře ústíš, držím se. Občas ale toužím pustit, houpe to houpe, zastav chvíli.
čas. Houpe se, houpe, má loď na vlnách. Chtěla jsem jen znát, jak chutnají dálky, vědět, co mě čeká za rohem. Už vím, že nejlíp je mi, když mě vítá zpátky náručí. La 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 da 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 da. Řekni, horo má, kde se tvoje kopce stáčí, proč běžím dál, kde mě občas boty tlačí. Houpe to, houpe, zastav chvíli čas. Chtěla jsem jen znát, jak chutnají dálky, vědět, co mě čeká za rohem. Už vím, že nejlíp je mi, když mě vítáš zpátky náručí. Až skončí den. Chtěla jsem jen znát, jak chutnají dálky, vidět, co mě čeká za rohem. Už vím, že nejlíp je mi, když mě vítáš zpátky náručí. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, tak tohle v přímém přenosu Anna Julie Slováčková za doprovodu Šimona Kellera. A pozor, to je překvapení krásné. Erik s Helenkou přináší, to je nádhera. Vysavač. Felixi, sehnali ti rozhlasový vysavač. Já myslím, že je to v pořádku. Já jakožto nejmladší člen bych teda začala. Co to je za druh? Já nevím, chceš značku? No takový vysavač, strčí se to do elektriky a vysává to, ale reklamu říct ani nemůžete. Takový nejlepší, co jsme tady v rádiu sehnali. No ne, aby to něco vysálo. Tak hele, to je ještě 2000W, to je ještě stará tak škola. Tak to ještě tomu? No jistě, ten ti vysaje i parkety ze země, rozumíš tomu? Ano, já myslím, že potom dnešní fotografie budou Felixi. Já tady dneska zůstanu chvilku a udělám tady pořádek. Ne chvilku, než vyluxuješ celý rádio, no, tak to tady bude vysílat, hotový, tak půjdeš rovnou do Lucerny, rozumíš no potom? Jako máš na to měsíc, Felix Slováček a jeho krásný vysavač, velmi vám děkujeme. Bude k tobě ladit, to je nádhera. Ale teď mě napadá, Dádo, zeptám se tebe, abychom, to vypadá opravdu jak taková poradna o uklízení, neodvážejte ten vysavač pryč, nechte ho tady, pan Slováček bude, jo, vy ho musíte vrátit. Vy jste to fakt šlohli nějaký uklízečce. Ježiš, vraťte jí to, pro boha. Pan Slováček se na něj chtěl jenom podívat. Dádo, já jsem se ptal na to, jaký to je, když sleduješ Felixe, ale jaký to je z pozice maminky? Dívat se na Aničku, jaký to jde a v čem všem je úspěšná a Felix, dmeš se píchou? Já jsem na ně pyšná, oni jsou šikovní už teda od malička. A od malička, ale tomu taky hodně věnovali. Oba chodili do Lidové školy umění. Oba hrají na klavír skvěle. A myslím si, že ty hudební geny získali nejen po tatínkovi, ale i po mém tatínkovi a mamince. Takže tam to jde do hloubky té rodiny. Říká pyšná maminka. No a pyšný tatínek Felix teď očekává další ratolest.
Jak jsem se dozvěděl, jste se vyděsili, jste se na mě podívali, to jsem jenom tak vzletně řekl, CDčko, mám na mysli, CDčko, prosím vás. Já musím být opatrnej. Ty mě chceš zavraždit. Hezký, že jedinej, kdo z vaší rodiny zůstal po této informaci zcela klidný, je už dál. Tady všichni. Tady máme všichni z tebe infarkt. Novou na tohle jste jako CDčko, prosím vás, vydává. A budou to dvojčátka. Ano, jenom, dvou CDčko. Ano, ale pozor, aby to bylo ještě pikantnější, to CDčko bude mít dva tatínky, doba je moderní. Ano, Felix bude mít to CDčko s Honzou Adamem. Honzo, krásné, dobré dopoledne. Ano, vítej tady u nás v toboganu. Připravím ti místo k sezení. Manažer, kterého znáte samozřejmě i z Vln dvojky, protože stál třeba v zákulisí pořadu s Helenou Vondráčkovou, Karlem Gottem, teď má na starosti Felixe Slováčka a pozor, nebo teď, dlouhá léta, tohleto úžasné CDčko Příběhy lásky vydává Radioservis právě na oslavu Felixových narozenin. Tak prosím tě, Honzo, ty jako tatínek nebo maminka, nebo jak jste si to rozdělili, vaše ratolesty, já u toho zůstanu. Jaký bude děťátko, co na něm najde? No hlavně my jsme ale tři rodičové. Felix, Honza Fiala z České televize a já. Tři jste. Já jo, se jo. Ničemu nedivím. Já se ničemu nedivím, ale na dvojcerečko musí být tři tatínkové. Tak co pa to porodíme v Radioservisu? No, já bych řekl, že je to jiné dvojcedečko než všechna dosavadní Felixova alba, protože ho to prezentuje nejenom jako instrumentalistu, mimochodem jednoho z nejlepších klarinetistů a soprán saxofonistů v Evropě, ale že ho to prezentuje i jako zpěváka, skladatele a dirigenta. Takže on tam, je tam 50 skladeb, z toho 30 vychází úplně poprvé a Felix tam hraje v písních, které zpívají Karel Gott, Štefan Margita, Hanka Zagorová, Eva Pilarová, Helena Vondráčková, Iveta Simonová. Tak bych mohl ještě hrozně dlouho pokračovat. To je úžasný. A řekl jsi i jako zpěvák? Felix jako zpěvák? Ano, má tam nádherný duet s Jitkou Zelenkovou. Má tam, zpívá tam s několika muzikanty z orchestru Ladislava Štajdla. Možná si pamatujete na takovou známou ze silvestrovského pořadu z roku 77 píseň Jenom já ne. A kdy Vincent Kummer tam prostě nádherně, prostě já jí miloval, Jenom já ne, že jo. No prosím tě, ale já ti něco řeknu. Já když teďka sleduju ty rozhlasové i televizní pořady, tak tam instrumentální hudba neexistuje. To je pravda. Já, abych se tam dostal, tak musím začít zpívat. No. Když nebudu zpívat, tak jsem mrtvej. Já myslím, že je na čase, aby si začal. Já jsem kdysi začal takovou písničkou Jak mě láska začala hřát, když jsem na zdi viděl vlád plakát. Koukala z něj do světa, roztomilá bruneta. To se samozřejmě nelíbilo, no. A pak jsem zpíval ještě jednu. Tak jako to podíval bylo, po svých dětech, když tak pohrdavě měli v obličeji. Říkal, tohle jsi někdy zpíval? No a to jste ještě nebyli na světě, děti, pak už si to netrouf. Já jsem pak jsem se pustil ještě do jedy a ta se mě hodně líbila. A to bylo orchestru, když měl Gustav Brum 100 let narození a tam ano. Se zpíval. Chodil jsem s jednou dívkou, to se nemělo stát. A to jsem taky posral, pač to chytil bulvár toho a hned mě... tak jsem radši přestal zpívat. Aleši, a na tom dvojcédečku jsou taky dosud tři nevydané duety Dády s Felixem. Fakt jo? Ano, a mně se nejvíc líbí skladba, to italský hit Rána sluncem spálená. A do toho Miloš Dáda zpívá, Felix hraje a Miloš Skalka do toho tím svým charakteristickým hlasem říká Havana a teď má tam nádherný recitativ. Úžasný. Já myslím, že lepší reklamu pro tohle dvojcedečko jste nemohli udělat. Samozřejmě budeme hrát o CDčka, byť ještě nevyšlo a prosím tě, kdo by chtěl hned kupovat, kdy vychází? V květnu? 2. května. 2. května, prosím vás, hned jak se vrátíte z průvodu druhý den děte. Na koncertě v Lucerně už bude. Lucerna, to je důležitá věc, k té se dostaneme za malou chvilku, společně s dalšími překvapeními, která se chystají na Felixe. Máme tady krásné cerečko, možná ještě by si mohl vydat, víš, jako, jak byly takový na moravské svatbě 1, 2, 3 písně k luxování. Že lidi, víš, jako kdyby luxovali, si to zapnuli a že by si zpíval přímo v rytmu a ještě by mohli děti by dávali pokyny a odneseme křesílko. Místo ranní rozcvičky v rádiu luxování s Felixem.
pa, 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 pa. Výborně. To je krásný. To se chytne, hele, to je blbý, to se bude líbit. Je tady další skladba. Já poprosím Felixe mladšího, Felixe staršího, Vjačeslava Grochovského, aby přišel opět k pianu. Povolal jsem vás do zbraně, jste takhle kompletní. Ano, dámy a pánové, zajímavý tandem dvou Felixů Slováčkových. Felixi, co to bude? Je to melodie, kterou nosím v srdci dlouho. A sice, když ji Karel Kraugartner s Jardou Kopáčkem natočili jako znělku, vysílá Studio A, skladbu s názvem Twilight Time, tak jsem si řekl, že nejenom dnes, ale hlavně na mým koncertě ji zahraju jako takový poděkováním všem těm muzikantům, kteří tím Ačkem a mým orchestrem prošli. Děkujeme. Dámy a pánové, milí diváci, tady ve studiu jedna, milí posluchači, ať už jste napřímo dvojky nebo pohody, jsou tady Honza Adam, Anička Julie Slováčková, Dáda Patrasová a teď právě u svých nástrojů, krom Vjačeslava Grochovského, i oba Felixové Slováčkové. Dámy a pánové, milí diváci, milí posluchači, Felix Slováček mladší, Felix Antonín Slováček starší u piana, Vjačeslav Grochovský. Je Felixi mladší, jak to musím oslovat, Felixi mladší, můžu tě poprosit, že bys ještě se vrátil k tomu mikrofonu, já bych teď potřeboval, umíš fanfáru, jako zahrát nějakou takovou jakoukoliv? Asi jo. Nějakou takovou, jako nějakou vobič, takovou vyber jednu z těch, který znáš, protože já ji teď budu nutně potřebovat. Až budeš připraven, tak na mě nenápadně kývni. Ještě ne. Já na tebe mávnu. Jsme domle... Prosím vás, nastává vzácná chvíle tady u nás v Toboganu. Vy víte, že my tady čas od času celkem zřídka rozdáváme ocenění. Většinou v nějakých různých podnicích a cenách mají síň slávy. Ovšem my na počest Tomáše Slámy, který tenhle ten pořad vlastně založil společně s Ivanem Resslerem, máme takzvanou síň Slámy. A do té vstupují ti, kterých si vážíme. K dnešnímu dni je tam zhruba 40 osobností. Kompletní seznam najdete v té naší chystané knížce mimochodem. A čas od času my tady máme tenhle ten nádherný glejt, kterým vždycky přijímáme někoho do téhleté prestižní síně, kde, myslím si, podle těch osobností, které tam jsou, musí být docela zábava. Dámy a pánové, v dnešním Toboganu právě teď vstupuje slavnostně do síně slámy pan Felix Slováček. Stvrzujeme slavnostně touto listinou, že vážený pan Felix Slováček vstupuje do síně slámy Toboganu. Gratulujeme!
Výkřiky hurá přicházejí z úst Felixe Slováčka. Je to jedna z největších radostí. Felixi, já myslím, že děkovná řeč v tuto chvíli je na místě. Jsi mezi námi, já už jsem tam taky. Aleši, moc a moc ti děkuji za tuto čest, že jsem dostal, protože jsem zažil i zakladatele Tobogánu, pana Tomáše Slámu. Moc krát jsem s ním vystupoval. Těšil jsem se, že si to vlastně po něm převzal, protože by mě ani nikdo jiný nenapadl než ty. A teďka, když jsem tady a mám to v ruce, že jsem v síně Slámy, no tak přátelé, co můžu mít od Českého rozhlasu Dvojka víc? Vysavač a síň Slámy, to je den, to je den. Ano. Felixi, je nám velkou ctí. Děkuju. Je nám velkou ctí. Tak to si můžeš pověsit doma na zeď, ale já jsem si říkal, že by to chtělo ještě nějaký dárek, víš, takový něco hmatatelného, něco hmotného. Taky prachy, myslíš? Prachy, dobře. Chtěl jsem ti původně dát těm 80 80 korun, ale jako, protože vím, jak jste na tom s penzem a teď nově. Nemá cenu víc. A stejně by ti to ukradli na parkovišti zase. Tak jsem pátral potom, já jsem vyzvídal vyloženě, já zatím neprásknu, kdo to prásknu, až podle toho, jestli ten dárek bude mít úspěch. Co máš rád? Co ti udělá radost? Co, jako, co tě potěší, když jsi doma, tak jako sám? Víno jsem si netroufal, protože na to ty jsi odborník, jako to bych vzal nějakou špatnou značku, ale na čem si jako smlsneš? Co si dáš dobrýho? Myslíš k jídlu třeba? Ano, k jídlu. Tím... Já, co jsi myslel jinýho? Jako... No tak já třeba svíčkovou třeba. Dobře, ale jako k tomu vínu, tak já tě tam navedu. Ty na to přijdeš rád, mlsáš tak, jako když koukáš třeba na televizi, nebo možná i u luxování. Dádo, víš? Jabka. Jabka taky. Jabka miluju, ano. A nebo si vemeš, tak, jak už bych ti to naznačil, takový, tak, takhle, takovýhle a jíš to. No? Jo, tyčinky. Slaný tyčinky. Ano, to miluju. No, jsem rád, že jsi si okamžitě vybavil všechno právě slané tyčinky. Všechno se slaný miluju. Felixi, tak prosím taky. Tě, tady máš ode mě... Tady máš pytlík slaných tyčinek, to jsou prý tvé... No, nejsi úplně nadšený, je to jeden pytlíček. Ale tak to máš na chvilku, to máš schroustaný během reklamy ale mezi seriály. Ale jsou trvanlivé, tak to vydrží. Počkej, ale my jsme oslovili úžasného... My jsme oslovili úžasného pana Havlíka. Ano. A tady máš, prosím tě, Felixi, tyčinky za každý rok svého života jedny. 80 slané tyčinky. A pánové, jak vidíš, máš tady tvarůžkové, slané, grahamové... Můžeš chroustat u televize, co se do tebe vejde. Tohle, ne, co tomu říkáš? To musí přijít minimálně do Facebooku. Ale já myslím, že tohle se dostane i na Instač. Ne, to je nádhera, nádhera. Jak jsem je tady vyklopil na tu zem, já tady tak nadrobil, podívej, tady sůl, tady sůl. Tady grahamové semínko, to je radost. Čeče, já bych plakal. Nemám slov, Felixi, řekl bych a plakal. Zaplakej si, všechno nejlepší přejeme. Felix Slováček, v síni s vámi. To je všechno moje tady. To je všechno tvoje. Všechny tyčinky, slyšel jsi to, viděl jsi to. Ale pozor. 80 krabiček. Jo, a teď pitlíku. Si vem, teď si představ, že by ti bylo 90. Tak jí bude 90, no. No, vidíš to, no. Tak, pane Havlíku. Ano. Pozor na to. No. Chystá se další překvapení pro vás. No, budeš mít 90 a počkej, až ti bude 100. Je, a to už ti dám ty prachy potom. No, to už nevím, jestli budu jíst tyčinky, protože to je tvrdý. To ti dáme... Namáčer do kafe. To ti dáme výkonej vysavač nějaký, prosím tě. Výborný. Felixi, posaď se ještě u nás. On od těch tyčinek nejde, on je jak malej. Chceš si hrát s ním a potom můžeš. Bych si tam do toho nejradši lehl. To je krát. Aničko tak si měla pravdu, vymyslela si to hezky. Anička, ta ví všechno. Je, ta ví všechno. Tak to je Felix taky, Anička. Já musím říct, že mě napadly i ty jabka, ale pak jsem si vzpomněla, kolik jich na chalupě máme a že by to bylo jak házení slámy do kubky slámy. Ne, jo. Jehly do kubky slámy. Jehli, ne, počkej, jinak, ještě jinak to je. Nošení dříví do lesa. Ano.
Házení paní hrachu svým, na zeď. No. To mě nenapadlo, ještě, že to tatínek neslyšel. Hele, měli bysme tu písničku Sladké mámení zpívat Slané mámení. Geniální nápad. Felixi, prosím tě, ty jsi tady několikrát naznačil, že se chystá Lucerna. Prosím tě, kdy to bude, kde to bude, kdo tam bude a tak podobně, protože teď jsme vás, myslím, nalákali. Rodinka tam bude kompletní, troufnu si říct, budete vystupovat všichni? Tak rodinka tam bude určitě, samozřejmě. A kromě mnoha a mnoha interpretů, zpěváků, zpěvaček, tam, já nevím, jestli je mám teďka všichni jmenovat, protože... Řekni všechny, který si pamatuješ. Bych si ani nespomněl na všechny, ale určitě třeba Helenka Vondráčková, Marie Rotrová, Jitka Zelenková, Petr Janda, Dalibor Janda, Jirka Korn, Michal David, Leona Machálková, na který si Ina Urbánková. Ina Urbánková. Urbanová. Urbanová. Tamhle Ondřej, ne? Tady. Ondřej Provazník, kterého tady máme sebou. No a tak dále. A ty, když jsem si nespomněl, tak mě to mrzí. No. Ne, ale kdy to bude, prosím tě, ještě? Tak, základ toho vlastně je, že to bude 2. května ve velkém sále Lucerny, paláce Lucerna, velký sál, 2. května v 19 hodin. No a pak už se budeme těšit až do rána asi. Jo, a zapomněli jsme na Tondu Gondolána. Ano. Ještě přijde Tonda Gondolán. Ano, ano, ano. A nezapomeňte, prosím vás, vy, kdo půjdete do Lucerny, Slané tyčinky sebou má je rád. A nebo nemáte rád i drahé značkové víno, anebo prachy, dávejte je do obálek. Doutníky. Ne, doutníky, no ne, prostě přineste, co marmelády. Bude, dáda to protřídí, no jistě, no samozřejmě. Dámy a pánové, milí posluchači... Je tady soutěž. Vy se těšíte a jste zvědaví, kdo dostane další vstupenky na křest naší knihy Koho mi nadělil tobogán ke 33 letům toboganu a stovce rozhlasu. To tady budou kmotřičci a kmotry té mé nové knížky budou. Iva Janžurová, já jsem si to musel napsat, víš, já jsem na tom hůř, já už nepávím, já si to píšu. Budou tady Iva Janžurová, Carmen Majerová, Petr Kostka, Eva Hrušková, Jan Přeučil, Ivanka Devátá, Dana Sislová, Petra Janů, Dagmar Pecková, Marie Redková, Veronika Žilková, Hanka Křížková, Petr Janda, Ladislav Frej, Pavel Porcel, Karel Wagner, Vladimír Remek, Michal Jagelka a Josef Zíma. Ovšem, vy víte, že není možné si vstupenky koupit, ale leda si je vyhrát. Minule jsem se vás ptal, protože to tady byli narozeninoví oslavenci, kdybychom projeli rodiště všech těch hostů, kteří letos oslaví padesátiny, kolik by najeli kilometrů? To jsem teda vymyslel blbou otázku. Počítal jsem to hodně dlouho, protože měli jste vyjet z Vinohradské 12 do Motola, kde se narodil Jakub Železný, z Motola do Banské Bystrice, kde se narodil Marian Vojtko, potom přejet do Karlových Varů, kde se narodil Aleš Háma a vrátit se sem na Vinohradskou. Představte si, počítali jsme skoro všichni stejně, je to 1370 kilometrů. Schválili jsme odpovědi plus minus 100, protože třeba někdo byste jel jinudy. Takže jak to dopadlo? Jako 11. odpověděla a 2 vstupenky na ten květnový tobogán získává Hana Vovsíková ze Sedlčan. 22. odpověděl Karel Štěpánek z Loun a jako 33. odpověděl, nebo odpověděla a ještě k tomu roční předplatné cibulkový křížovek pro pamětníky získává Alena Králíková z Karlových Varů. Gratulujeme a těším se tady na vás. A je tady nová soutěžní otázka. Opět 3x2 vstupenky, každý z vás dostane ještě nové CDčko Felixe Slováčka, které se jmenuje, dali jste pozor, neříkej to. To je moje otázka. To je moje otázka. Vychází 2CDčko. Pozor, my vám děkujeme, to je ta soutěžní otázka právě, jak mají lidi psát do příště, víte, já vám děkuju, ale ještě jste nebyla slyšet. A je to dobrý, přijďte do Lucerny. Takže to je moje soutěžní otázka. Pište na tobogan@rozhlas.cz. No a za týden se dozvíte jména správně odpovídajících a vítězů, tedy 11., 22. a 33. Mimochodem za týden tady budeme slavit výročí známé vokální skupiny Prime Time Voice a dorazí jim gratulovat třeba Jana Koupková, Ivo Šmoldas a nebo Milan Steindler. Tak, před námi je závěrečná píseň a o tu se postará mladý muž, kterého už jste vlastně před malou chvílí představili a je to nový solista Felixovy kapely. Přichází Ondřej Provazník. Krásné dobré dopoledne, Ondřej. Hezké dobré dopoledne. Ondřej Provazník připraven, zdravím vás a je to jeho křest, prosím vás, je poprvé v toboganu. Já tě tady vítám. Já vás taky zdravím, dobré dopoledne. Tak.
Já myslím, že teď je v tuhle tu chvíli, teď si mnozí řekli, toho jsme nikdy neviděli, toho jsme nikdy neslyšeli. Teď je, no neuvidí, no ale tak jako oni se na to kouknou, potom pojďme, my to i natáčíme, máváme na vás, takže budete mít šanci se i podívat. Teď je ta chvíle, kdy můžeš zazářit. Teď je celý národ i s přilehlými zeměmi u rozhlasových přijímačů. Teď je šance jim něco říct, aby tě objevili. No tak to zkusíme. No to právě teď máš tu možnost. No tak jo, tak jdem na to. Ne, řekni mi, jaký to je dostat se do kapely ke Slováčkovi? To je přece vrchol, jako víc už dosáhnout nemůžeš. No to je samozřejmě pekelný, ale nádherný. To už není nic víc, to je jako bejt v Carnegie Hall. Felixi, tyčinky, vysavač a takováhle chvála od mladýho. Ondřeji, za malou chvíli, zatím se tamhle taková seslička pro čekající zpěváky. Na některý se ani nedostane řada, protože se za kecama popolední už je nikdo neslyší, ale blíží se nám i Velikonoce, Dádo, prozraď, teď jako hospodyňka. Jak to u vás bejvávalo? Jste taková ta tradiční rodina, že opravdu vajíčka, šlehání a tohle to všechno u vás vždycky bejvalo? Vždycky na chalupě. Jasně. Na chalupě chodili i koledníci a první, kdo mě nařezal, byl Felix mladší a Felix starší. A to jsem ještě třeba spala. A už normálně mě šlehali, mlátili, ale tak, jo, tak jako, že jako doopravdy, jo, to no. Prostě, zgustli si. Mě se líbí ty potutelný výrazy, který prostě oni oba mají, Felixi mladší, to se dělá, mamince takhle ještě spinkala chudinka. No to se musí dělat, protože kdyby se to neudělalo, tak by uschla. Je vidět, že jste šlehali dobře, protože vypadá výborně. Podívej se, jak jsme šlehali. Dádo, a jak je to dneska? Držíte ještě tradice? Přijde Felix a Prckové a Felix starší? Jak to je? No tak my jsme vlastně teď poprvé v Praze, jo? Vždycky jsme na té chalupě. I Prckové tam bývají. No jasně. No, tak já nevím, přijdete, Felix? Ne, já jsem na chalupě. Musí sklízet listí z Pavlonie. Asi musíme jet na chalupu. Tak. Je. V tuhle chvíli pohled na hodiny mi říká, že máte každý opravdu jednu minutku na závěr vzkaz tátovi nebo posluchačům komukoliv. Felixi mladší. Děkuju, že jste pořád tak milí a že máte k nám takovou přízeň, že nám fandíte a našim rodičům Aničce si toho moc vážíme, děkujeme. Fandíme a proto jsme šťastní, že vás tady máme. Aničko. A Felixovi taky, že fandíte, to jsme taky rádi. To neřekl, si řekl všechny o sobě. No tak jistě, skromnost. Ne, tak já přeju nejenom tátovi, ale i posluchačům Českého rozhlasu, hlavně, aby byli zdraví a aby je pořád bavila muzika tak, jak je baví a aby je bavila ještě víc, aby víc poslouchali rádia a víc ještě fandili muzice. Děkujem, děkujem. Dádo, tvůj vzkaz všem, kteří tě právě v přímém přenosu poslouchají. Řekni, co chceš. Já vám všem přeji pohodu, krásné Velikonoce, hodně zdraví, hodně lásky a naší rodině, aby byli všichni zdraví. Děkuji moc. Dáda Patrasová, Felixi a závěrečná tečka je na tobě. Já bych, aby vás to nejvíc přišlo na můj koncert, abyste šťastní odcházeli a dlouho na nás mysleli. Děkujeme moc a vážím si toho, že narozeniny dneska tady v Toboganu slavil za přítomnosti Anny Julie Slováčkové, Felixe Slováčka mladšího, Dády Patrasové, Honzy Adama, Ondry Provazníka, Ondro, je ta správná chvíle, k mikrofonu, šup, že ty narozeniny tady dneska společně s námi slavil pan Felix Slováček. Děkujeme moc. Od mikrofonu se loučí a za týden naslyšenou se těší Aleš Cibulka. Mějte se krásně. Ondřeji, ukaž, co je v tobě. Známé kousky nápěvů.
kráčel naší ulicí. A tady stála dívka zázračná bábící. Však v nároží dnes nevábím, nestojím tu stál, snad mi někdo z kolendoucích řekne, jak mám. Je, je, zpívat dívce, kterou mám. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.